sledujete soutěž, ve které můžete vyhrát 10 milionů korun. Sledujete soutěž Chcete být milionářem s Markem Vašutem. Hezký a příjemný večer, dámy a pánové. Vítám vás znovu v naší soutěži Chcete být milionářem? Lehká otázka, vidíte. Kdo by nechtěl? Milionářkou chce být samozřejmě i Michaela, která minule vyhrála rozstřel a má za sebou několik úspěšných odpovědí. Budeme zvědavi, jak se jí bude dařit při její, doufejme, vítězné cestě až na sám vrchol. Já zdravím návštěvníky, diváky zde v publiku, zdravím naše soutěžící a především samozřejmě zdravím i vás, diváky televize Nova u vašich televizorů. Hezký večer, plný zábavy a napětí. Tak, Míšo, no? Jak jste se na to vyspala? No, už jsem spala líp. Už líp? No. Jako teď už vlastně ten váš úkol, že jste si řekla, musím se dostat aspoň na tu židli. A teď je to zase aspoň. No. Víte, jak to říká známý dramatik Bertolt Brecht? Má takovou krásnou větu. Obtíže hor jsou za námi, před námi jsou obtíže rovin. No, i když tato rovina postupně roste, roste, jsme dál, jsme výš a výš a výš, až na samém vrcholku. No. Kam se na tento vrchol hrabe Mount Everest? Je ta meta, kam si můžete zapíchnout potom tu svou pomyslnou vlaječku s nápisem 10 milionů korun. No, zní to moc hezky. A jak říká český klasik, malý jen ten, kdo malý má cíl. Tak. Hrajeme o 10 milionů korun? Ano. Odhodlána? Ano. Výborně. Pravidla známe? Známe, nemusím zopakovat. Ale musím připomenout, že vy jste hráčka. Míšo, vy jste se dobrovolně vzdala druhého záchytného bodu, je to tak? Při desáté otázce na 320 tisících korunách. Ale za to máte 4 nápovědy. A ještě jste žádnou z nich nevyužila. No, brzo přijde. No, možná taky ne. Možná taky ne. Dobrá, pojďme na to. Otázku číslo 1, prosím. Ratatouille je podle původní receptury pokrm. Buď za A z těstovin, nebo za B ze zeleniny, nebo za C z rýže, anebo za D z hub. Vybavil akorát animovaný film, který jsem neviděla, samozřejmě. Možná chyba. Animovaný film, to byla produkce Disney, vidíte, Ratatouille. No. S nějakou myší to bylo, vidíte. Ale neviděla jsem. Možná chyba. Já se přiznám, že já taky ne. Takže... Víte, by mě napadlo taky, že když je to z myší, tak Fír. U nás... Víme v pohádkách, že myši mají rádi sýr, ale sýr tady nefinguje. No, co s tím? A máte aspoň nějaké tušení? No, mám tip, ale teda nechci ho říkat. Tak, dobře, tak bude říkat. Já asi poprosím diváky. Poprosíte diváky? Dobře. Přátelé, připravte si svá hlasovací zařízení a já vám zopakuju otázku. Ratatouille je podle původní receptury pokrm. Buď za A z těstovin, nebo za B ze zeleniny, nebo za C z rýže, anebo za D z hub. Vidím, že někdo mačkal okamžitě, někdo si... Ještě nechal přece jenom chviličku na rozmyšlenou, ale za chvilku uvidíme, co si naši diváci myslí.
celkem jasné. Tak se mi ulevilo, je to většina. Těstovi nám věří 15%, zelenině 73%, rýži pouze 3 a déčku pouze 5. No. Myslím, že 73% je poměrně dobrá rada. Dobrá rada. Se budu řídit, takže dáme za B. Ze zeleniny. Takže dáme za B. Já jsem na začátku říkal, pojďme na první otázku, ale ona ve skutečnosti je to dneska 6. otázka, protože za vámi je už úspěšně zodpovědná otázka číslo 5, čili 10 000 je vašich, ty už vám, jak já rád říkám, nikdo neodpáře. Dobře. Přesně tak. A jsme tedy na 6 za 20 000 korun a vy jste rozhodnutá dát na názor z publika. Ano. Označte B. Dáme to tak? Označíme B? Ano. Dobře, označme B. Ze zeleniny. A je to správná odpověď. Jen tak pro legraci. Víte, co do správné ratatouille patří? To netuším. Já jsem ráda, že jsem si typla aspoň tu zeleninu, ale přesnou recepturu. No ne, tak zkuste si typnout, co tam může být za zeleninu. Papriky, rajčata. Nevím, co ještě, možná nějaký salát? Netuším, fakt netuším. Já vám řeknu jednu věc, já jsem chtěl hrát chytrého, protože mi se tady ještě na monitoru před chvílí zobrazovalo všechno, co tam je. A už to tam není. A už to tam není, takže vám ani, já bych taky řekl, určitě to někdo ví, kdo je tady kuchař? Lilek, rajčata, papriky, lilek. Brambory. Cuketa. Nakonec bychom to dali dohromady. Výborně. Ale každopádně to nebylo obsahem naší otázky. Vy jste odpověděla správně. Pojďme na otázku číslo 7 za 40 000 korun. Dvě židle a kulatý stolek, kterým prorůstá strom. Kdo je autorem této vzpomínky na Václava Havla? Buď za A. Bořek Šípek. Nebo za B. Jan Kaplický. Nebo za C. Eva Jiřičná. A nebo za D. Vlado Milunič. No, přituhuje. Co říkáte? Že přituhuje. Že přituhuje. No. A to teda pořádně pro mě. Říkají vám ta jména něco? Říkají, ale... Co ti pánové a ta dáma, jaké je jejich zaměstnání? Ta dáma ne, tu dámu teda neznám, to se přiznám. No já vám určitě můžu pomoct tím, protože tím vám nějak nenapovím, že všichni čtyři jsou architekti. Mimo jiné také. No. Asi teda. Vypadá to na další nápoje. Vypadá to na další nápoje, dobře. Jo. Tak pro kterou se rozhodnete? Já. Bych zkusil ještě někoho z publika, jednotlivce. Toho pomocníváka z publika? Zkusíme to. Dobře. Myslím si, že je to docela fajn otázka pro někoho asi staršího, možná i než já, nebo někoho, kdo se teda aspoň pohybuje v tomhle oboru. Dobře. Mimo. Dámy a pánové, kdo si myslíte, že znáte správnou odpověď na to, kdo je autorem té vzpomínky na Václava Havla, což jsou dvě židle a stoleček, kterým prorůstá strom, prosím, staňte. A máme tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Pokud odpovíte správně, dostanete prémii 5000 korun, nezávisle na tom, jestli Míša vaší odpověď skutečně označí jako správnou nebo nikoli. Míšo, kdo na vás působí nejdůvěryhodnějším dojmem? Já jsem úplně ráda, že si jich postavilo tolik, teda se bála, že se nezvede nikdo, že jo? Máte na výběr. Ani nevím, kdo byl první.
Ještě další vstal. Tady. Ještě další, jo? Já se domyslám. Není máte štěstí, že tady není časový limit. Teda. Jo, a tak tamhle dáma. Která? Tričko, vypadá sympaticky. Tak. Dáma se zlatou aplikací? Když jsem teda měla v plánu muže, ale je veselá a vypadá sebejistě. Tak bychom mohli jít. Dobře. Tak kdo je podle vás autorem? Tak já si myslím, že to je za A Šípek. Že to je za A Bořek Šípek. Bořek Šípek. Na kolik procent? Byl to dvorní architekt pana prezidenta. Takže podle toho. Již nežijící. Dvorní architekt Václava Havla. Dobře, já vám děkuju, můžete se posadit. Děkuju. Protože to je dost blízko zatím tomu záchytnému bodu, tak si myslím, že ještě trošku riskovat můžu. A teda vložím důvěru. Jakože můžete můžu si tím řídit důvěru, no, já jsem jako spokojená už s tím záchytným bodem, jo, takže přišla jsem s nulou, že jo, takže může být jenom líp. Řekli jsme si, že malý jen ten, kdo malý má cíl, víš, jo. Tak cíl můžu mít, jo. Cíl mám, jo. 10 milionů. No. Ale... Tak. Tak co s tou nápovědou dělám? No, budu se podle ní řídit. Budete se podle ní řídit? No, už když se to A objevilo, tak jsem si říkala, že je to dost možný, ale... Nebyl to teda ani můj typ, jo? Nebyl to... Žádnej, ale když žádný. Bych jako musela nějaký říct, tak by to bylo Ačko, ale bylo to fakt jako jen malinko. No. Takže dáme A. Zkusíme A. Že dáme budu A. Budu dámě věřit. Označíme A. Bořek dobře. Šípek. Potvrzuji volbu A. Bořek Šípek. Víte, že Bořek Šípek, když jsem říkal, že je mimo chodem také architekt, ale takže je hlavně sklář, lépe řečeno designer skla. A tady to se neznamená, jedná, že nemůže tady, být autor. To neznamená samozřejmě. No, já doufám teda. A doufáte dobře, Míšo. Poněvadž je autorem této zkoušky na Václava. A já vám gratuluju prémii 5000 korun. Skvělý. Co na to doprovod? Měl jste strach teď? Teď jo. A vy jste to věděl? Ne. Vy jste neznal správnou odpověď? Ne. No tak fajn, zatím nám to jde dobře. Tyhle obory nás nějak minuli, teda mě i přítele, no. Tak snad bude líp teda, když snad jsem bude líp, snad se dostaneme na otázku, kde si budete bude jíst v kramflecích, jak se říká. Já doufám. Pojďme na osmičku za 80 000 korun. Zpěvačka Eva Farna v jedné ze svých písní zpívá, že má boky jako buď za A vagón, nebo za B skříň, nebo za C almaru, a nebo za D gauč. Almara je super. Je nádherný. Já se přiznám, že jsem tu písničku neslyšel a nedokážu si teda představit ani jeden kus tady toho nábytku, nebo dokonce dopravního. Tak to mám výhodu teda oproti vám. Já tak tisíckrát. Tak to nebudem zdržovat. Tak dáme za B. Nebudem to zdržovat proč? Nebudem to zdržovat, protože vy jste si jistá. Hmm. Vy tu písničku znáte. Tak. Tak to je potom... Znám. Znám. To je ta chvíle. To je ta chvíle, o které jsme si povídali. Tak. Takže jste si, teď jste si jistá v kramflecích. Jsem si jistá. Dobře, takže co to je vlastně? Za B. Za B. Boky, že má jako boky jako skříň. Ano. A říkala jste, že tu písničku znáte. Dobře. Znám. Já ji neznám vůbec. Tak... To je dobrá písnička, jste si dobrá nevím. Písnička. No. Tak veselá. Co kdybyste nám ji tak trochu zanotovala tady? Poslyšte, ne, počkejte, Míšo. Já si myslím, že nejste sama, kdo ji tady zná teda. Zná ještě někdo? No tak, Míšo. Teda nejsem nadaná. Nahoďte tóninu a
Publikum se tady chytí. Tam od pámbíčka boky jako stříň, jako počkejte, stříň. Počkejte. No prosím vás, tu hudbu teď nerušte nás tady. Nerušte nás tady tentokrát tou milionářskou hudbou. Teď jsme na koncertě, že jo? Vyprosil ticho v sále, ticho, hudba. A bez tance to jako není ono, že jo? Tak. Ale tancovat nebudu teda, jo? Ne, to vás stačí nebudu, ten zpět. Stačí, ale máme tady ticho. Zaspěte si uši, jo, nejsme jako pivecky. Máme tady ticho, pojďme na to. Mám od pámbíčka boky jako skříň. No, a já to dál neznám, já znám hlavně ten refren, takže dobře. Co na tom? Ale to je mi sympatická písnička. Jo, no. To teda hodně přichází. Já teda od pámbíčka pupek nemám, za ten si můžu sám. Ale přiznám se k tomu, co se dá dělat, no. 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 Vagón a Almara je taky. Ale dobře, tak je to jasné. Ale... Když se v tom, když se... V... Ale já myslím, tom... že prostě tady nemá smysl nic protahovat. Znala jste text. Za B. Označme Bčko, skříň. Tak, je to samozřejmě správná odpověď. No prima, 80 tisíc je doma, zatím. Zatím. Se mi posunula Eva Farná na žebříčku oblíbených zpěváků. postoupila v osobní parádě trochu, víš, výborně. Pojďme na devítku za 160 tisíc korun. Evropskými městy kultury byly v roce 2015 naše Plzeň a město Mons. Ve které zemi Mons leží? Buď za A v Belgii, nebo za B v Dánsku, nebo za C v Irsku, a nebo za D ve Španělsku. Teď tak jako napadlo, že možná přítel by věděl. Neváhejte. Ale na jo, přítel, který se, no. Který sedí za vámi. Možná. Možná já se na něj dívám, mlčí. No nevypadá, že by to věděl. Teda. No. Ale možná by věděl přítel na telefon. Ten by věděl určitě. Ten by věděl určitě? Hmm. Tak na co to váhání? Myslím, že jo. Dáme ten telefon. Asi jo. Samozřejmě, kdyby ta otázka zněla, byly město Mons a město Plzeň, v kterém státě leží Plzeň. To by bylo úplně nejlepší. To by se nám všem líbilo, taková otázka. Tak co, zavoláme? Zavoláme. Komu budeme volat? Zavoláme panu Davidu Valtrovi. Prosím, režii, vytočte pana Davida Valtra, prosím. Přítel nebo bývalý pan učitel? Kamarád. Bývalý přítel spolužečky. Takový složitější vztah. Se panu Davidu Valtrovi? Ano, dovolal. U telefonu Marek Vašut ze soutěže Chcete být milionářem. Dobrý den. Proti mě sedí slečna Michaela Jelínková a potřebuje vaši pomoc. Jste připraven? Budu vědět. Výborně. Jsem připraven. Jste připraven, fajn. Prosím, nezapomeňte, že dohromady na otázku i odpověď máte 30 sekund. Odpočítáváme teď. Ahoj. Evropskými městy kultury byly v roce 2015 naše Plzeň a město Mons, ve které zemi Mons leží. Belgie, Dánsko, Irsko. Španělsko, Belgie. Určitě. Určitě Belgie, sázím. 100% jo? Ano. To bylo rychle. Super. A, dobrý, jo? Jo, můžem dobrý, se ještě dobrý. Popovídat. Jasný, držím palce, Míša. Skvělý, máš to u mě. Ahoj. Tak jo, ahoj. No. A shledanou děkujem.
No tak to bylo rychle. Teď jsem mu slíbila, že má něco u mě, že jo? Teď jsem se zavařila. Třeba to zapomenu. Ale zrovna tohle, že by měl umět, to byste nemohla tušit, jasný. Ne, ale tohle bylo rychle. To bylo rychle. A proč mu tak věříte? No, on učí zeměpis. On učí zeměpis? Teda, že ne, takže do vás musím pochválit za dobrý výběr přítele na telefonu. Skvělý, skvělý. No, takže dáme určitě na něj, tady není o čem. Není o čem. Takže Belgie. Takže Belgie až. A. Dobře, volím A v Belgii. Je to dobrý učitel. Je to dobrý učitel. A je správná odpověď. Mons se nachází ve valonském regionu blízko hranic s Francií. Co na to doprovod? Přiznáte se nám, tohle jste taky nevěděl nebo věděl náhodou? Jo, věděl. Tohle jste věděl? Já jsem si to myslela, že to bude vědět. Dost cestuje pracovně a do těchto míst, pracovně, takže no, tak fajn. Jsem si myslela, že bude. On pomohla by, kdyby vás příště vzal s sebou na nějakou tu cestu, že jo? No, oni nejsou moc jako příjemný, není to jako dovolená, takže dobře, já spíš dobře. Tu dovolenou, než práci. Míšo, 160 tisíc je našich, teda vašich, jen taková řečnická, to byla jen taková řečnická piruetka ode mě. Pojďme na otázku číslo 10 za 320 tisíc korun. Slavná píseň Moon River zazněla ve filmu. Buď za A. Odpolední láska. Nebo za B. My Fair Lady. Nebo za C. Snídaně u Tiffanyho. A nebo za D ve filmu Sabrina. Tak tady mám tip. Moon River. Tady tip mám. A tohle je přesně ta chvíle, kdy mi pak jako kamarádi budou vyčítat, že jsem nešla teda do klasické verze, jo. Aha. To je ono. No, když máte dobrý tip. Mám dobrý tip, ale... Moon River. Měsíční řeka. A znala jste u Farnu, víte, kdo zpíval Moon River? Ne, nejsem si jistá. Možná, když bych měla možnosti, tak bych... Ale znáte tu písničku? Já ji znám, no. Ale... Není to úplně jako na 100%, že bych věděla, kde se objevila. A tip máte? To nechcete říkat. Já to nechci. Chápu. To nechcete říkat. Ale určitě teda využiju poslední nápovědy, aby se mi teda zúžil výběr. Takže mám použít nápovědu 50 na 50. Ano, použijte, prosím. Dobře. Eliminujme, prosím, dvě nesprávné odpovědi. Zůstalo nám Bčko My Fair Lady a Cčko Snídaně u Tiffanyho. Pomohlo vám to, Míšo? Pomohlo, ale... Pomohlo, nepomohlo. Tip zůstal. Těsně v závěsu druhý tip a oba dva, že jo, tam jsou. Nic moc. Tak možná toho budu litovat, ale... Počkejte, Míš, ještě neukvapujte se. Já vám musím připomenout, že v kterékoliv fázi soutěže můžete odstoupit. Máte 160 tisíc a když řeknete vzdávám se, beru 160, tak je máte. Jinak, bohužel, padáte zpátky na 10 tisíc. Zopakuju vaše slova. Vzdávám se. A dám šanci ostatním. Tak zase jsem si nemyslel, že se vzdáte tak rychle. Já jsem vám to jenom připomněl. Ne, ale sebral jste mi to z úst, jako. Tak to jsem rád, že jsem vás... Já už jsem daleko za svým cílem, který jsem měla. A fakt... Plán splněn na kolik procent? Mise splněna. Na kolik procent? Tak na 400. Na 400. Když takže... to vidělím.
takže jako... Mission accomplished. Mise splněna. Mission completed, no. Mission completed. Je pořád lepší než Mission Impossible, že jo? To by bylo, to by bylo těch 10 000 z toho nakonec. Ne, já ukončím hru. Definitivně jste rozhodnutá. Ano. Ano, dobře. Končím hru. $160 000, to znamená nějaký pěkný fáro, dovolená. Super. Pojďme si zahrát naše tradiční co by kdyby. Co myslíte? No, už teda, když se tam vyskytly 4 možnosti, tak jsem myslela snídaní u Tiffanyho, ale nebyla jsem si jistá. My Fair Lady byla těsně v závěsu teda, no. V jaké souvislosti ta píseň podle vás tam měla zaznít? Já mám pocit, že jsem to jednou zahlídla na internetu. Fakt náhodou, takže fakt nebyla to vůbec žádná jako jistota. Jo? A to je, je to ta písnička, o které si myslím Moon River, taková pomalá. Já myslím, že jo. Nevím, fakt nevím. To je jenom takový, jakože osi jo. Asi jo. A to jsem, nechtěla jsem do toho jít. No a tady si to můžete už s klidným srdcem tipnout. O, tak co? Tak dáme C-čko? No. Dobře, pojďme dát C-čko. Musíme C. Mohli jsme být na 320. Pro mě by to bylo moc velký risk. Je to správná odpověď. No. Fakt, ale zmílená neplatí, co by, kdyby a tak dál. Vůbec to nevadí. Vůbec to nevadí. Nevadí. Mně se líbí, že máte sportovního ducha. I 160 tisíc je krásná částka. Míšo, gratuluju. Díky. Gratuluju. Dámy a pánové, ve studiu je připravena další sada 8 soutěžících. Pojďme si je představit. Jana Skalová je z Chrudimi. Operátorka call centra, zpívala ve sboru. Martin Millersky přijel z Teplic, je stavbyvedoucí, hraje golf, má rád rodinné filmy. Jiří Machát je z Osové Vytýšky, státní úředník, aktivně běhá. Radka Žáková je z Friedlandu nad Ostravicí, studentka, sleduje hokej. Tomáš Pata je z Prahy, pracuje v obchodním oddělení, rád tráví čas s rodinou. Ivana Vostřelová je z Prahy, obchodní zástupkyně, babička na plný úvazek. Petra Režňáková je z Valtic, aplikační manažerka, hraje na klavír, basket a volejbal. Konečně Jan Fikejze je z Prahy, student ČVUT, hraje na kytaru, zajímá se o antiku. To jsou naši noví soutěžící. Kdo z nich za malou chvíli usedne do horkého křesla proti mně a zahraje si o 10 milionů korun, rozhodne tradiční rozstřelová otázka. Připraveni? Vaším úkolem bude seřadit 4 nabízené možnosti ve správném pořadí a navíc, kdo chce být vítěz, musí být i nejrychlejší. Váš úkol zní. Seřaďte následující zvířata podle průměrné váhy dospělého jedince od nejtěžšího po nejlehčí. Za A orel, za B slon, za C tygr, za D žirafa. Jaké je správné pořadí? Slon, žirafa, tygr, orel. Správně odpověděli a nejrychlejší byla Petra Režňáková z Valtic. Já vám gratuluju. Vítejte, Petro Režňáková z Valtic. Děkuji. Ráda. Jste vinařka, máte ráda víno? Ano. To ani nejde, abych byla z Valtice neměla ráda víno. Nejradši jakou odrůdu? Rulandské šedé. Rulandské šedé. Máte šedý svetří? No, jsem tematicky sladěná, ani o tom nevím. Já vám přeju, aby až se dostanete hodně vysoko,
Ano? Ta oslava ve sklípku byla podle vašich představ. Děkuju. Předpokládám, že bude ve sklípku. Dáte, samozřejmě. Výborně. Řekněte nám, co děláte, protože to je pro mě trošku španělská vesnice. Aplikační manažerka nanotechnologie. Ano. Je to v tom, že máte klienty, zákazníky, většinou jsou to různé bazény a lázně, kde řeší problém, že jim klouže podlaha, je to nevzhledný, tak my tam přijedeme a s kým to všechno pěkně vyřešíme. Za pomocí nanotechnologie. Taky jsem čet, že nanotechnologie jednou nám ulehčí práci, že se nebudou třeba muset mít okna. Ano, do auta. Budoucnost patří aluminiu a hliníku. Takže jo, umíme udělat i auta, i okna. Oni oprší. Jaké jsou vaše koníčky? No, hlavně ty auta. Miluju offroad auta a jinak četba, knížky. Ještě teď momentálně studium musí být mým koníčkem. Takže moc volného času není, ale když je, tak tady tyhle věci. Taky vím, že jste se účastnila soutěže Nejslabší máte padáka. Ano. A vypadla jste hned v prvním kole. Jo. Já jsem si jistý, že tady se nic takového nestane. Doufám, že to nebude otázka za 1000 korun. Určitě ne. Pravidla známe? Ano. Známe, fajn. Jakou variantu budeme hrát? Klasiku nebo risk? Zkusíme risk. Zkusíme risk? Dobře. Právě vám nenávratně zmizel druhý záchytný bod. Takže vám zbývá jenom první záchytný bod, pátá otázka na 10 000 korunách a morální podpora. Koho jste si přivezla? Přivezla jsem si sebou svoji potenciální pšíni. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak to typuje budoucí maminka? Určitě ji tak budete říkat. Jak to typujete? Typuju, že to dopadne dobře v každém případě. V každém případě. Docela určitě. Ode mě máte padáka, neuslyšíte. Super, děkuju. Fajn, jdeme na to? Ano. Prosím, otázku číslo 1. Když je člověk hodně zaneprázdněný, neví, kde mu za A ruce leží, nebo za B nohy chodí, nebo za C zadek sedí, anebo za D hlava stojí. Mně nenapadá vůbec nic vtipného, takže dejme Dčko, prosím. Takže jste si jistá, že nevypadnete v prvním kole? A tak vypadnu, no. No ne, já myslím, že se říká, kde mu hlava stojí. Označím D, hlava stojí. A je to samozřejmě správná odpověď. No. A jsme na dvojce, paráda. Historie se neopakuje, aspoň v tomto případě. Pojďme na otázku číslo 2. Káva s logrem se hovorově označuje výrazem buď za A Bulhar, nebo za B Rumun, nebo za C Turek, a nebo za D Srb. Prosím, pane Vašute, označte C Turek. C Turek od okurek. Ale vy už přece nepijete, tu mladá generace už nepije Turka, ne? Já jsem pracovala 7 let po hospodách, takže... No, tak to nebudeme natahovat. Označím C Turek. A je to samozřejmě správná odpověď. Jen tak mezi náma, máte radši Turka nebo espresso? Je to jedno. Je to jedno, dobře. Pojďme na trojku. Která z těchto osobností je světoznámým profesionálním tenistou? Buď za A Jaromír Jágr, nebo za B Tomáš Berdych, nebo za C Petr Čech, nebo za D Filip Jícha. Jaromír Jágr, hokejista, Petr Čech, brankář, fotbalista, Filip Jícha, vůbec nevím, co je. A dáme B, Tomáše Berdycha, prosím. Myslím, že není co řešit, jak se na vás dívám, nemáte sebe menší pochybnost. Označme tedy B, Tomáš Berdych.
Je to samozřejmě pravda. Já vám jenom můžu prozradit, že Filip Jícha je náš slavný házenkář. Děkuju. Prosím, pojďme na otázku číslo 4 za 5 000 korun. Kolik nul má dohromady numerický zápis 1 000 000? Buď za A 6, nebo za B 7, nebo za C 8, nebo za D 9. Tak 6 je milion, 10 milionů. To mi vždycky šlo za tohle. Jakých 10 milionů? Já si počítám ty nuly na hlas. Milion, 10 milionů, 100 milionů, dáme D, prosím. Dáme D 9. Kolik milionů má miliarda podle vás? Nemotejte mě. Já nechci jenom... Prosím, D. Kolik nul dohromady má zápis 1 000 000? Prosím, D. Prosím, D 9. Ano. Možná si budu říkat D jako... D jako... Jo. No a nechce by to taky, jde taky, víte, tak to... Du-du-dum. No, jasně, samozřejmě hrozí. Dáme D, prosím. Dáme D, 9. Je to tak. Je to tak? Miliarda je 1 000 000 000. Já jsem se do toho nechtěla motat, já bych se úplně zamotala. Dobře. Takže 10 milionů je kolik miliardy? Pardon, ne. Ale miliarda je 1 000 000 000, čili 10 milionů je jedna... Já to nechám na vás, vám to evidentně jde. Jedna setina. No. Je to tak? Je to tak. Dobře. No fajn. Pojďme na otázku číslo 5 za 10 000 korun. Kdo je autorem známého alba Bratříčku zavírej vrátka? Buď za A Jaromír Nohavica, nebo za B Karel Gott, nebo za C Karel Kryl, anebo za D Jaroslav Hudka. Všichni jsou úžasní, ale dáme C, prosím, Karel Kryl. Zase jste si hned jistá. No, nejsem si jistá vůbec ničím, ani nevím, jak se jmenuju pomalu tady. Na to už jsme tady měli. Petra Režňáková. Ještě, že vás mám, pane Vašute. Prosím, C. Nemusíte mě prosit, já jsem tady od toho, abych splnil vaše přání. Označme C, Karel Kryl. C je samozřejmě správná odpověď, Karel Kryl. A já se zeptám, jak si podle vás vede vaše budoucí snacha? Vede si podle očekávání skvěle. Podle očekávání skvěle. Máte pravdu, poněvadž už má jistých 10 000 korun. Ty máme v kapse a nevyužila ještě ani jednu nápovědu. Výborně. Pojďme dál. Prosím otázku číslo 6 za 20 000. Ve kterém pohoří se odehrává kriminální televizní seriál TV Nova Policie Modrava? Buď za A v Krkonoších, nebo za B na Šumavě, nebo za C v Jeseníkách, anebo za D v Brdech. Tak já bych využila první nápovědy, a to sice nápovědy publika všeho, protože na seriály úplně nekoukám. Takže bych byla asi vedle, které je to váš šálek kávy, dobře. Přátelé, vemte si svá hlasovací zařízení a odpovězte na otázku, ve kterém pohoří se odehrává kriminální televizní seriál TV Nova Policie Modrava. Buď za A v Krkonoších, nebo za B na Šumavě, nebo za C v Jeseníkách, nebo za D v Brdech. Počkáme si na graf. No, tak tady myslím, že to je hodně jednoznačné. Krkonoším věří 3%, Jeseníkům 3, Brdům dokonce 2, ale Šumavě, Bčku, celých 92%, skoro všichni. Dáte na ně? Asi určitě.
Označte prosím tak. B. Určitě. Ano. Mám označit B? Ano. Dobře, označme B na Šumavě. Jste lyžařka? Ne. Taky ne. Nesnáším lyžování. Nesnáším lyžování. Ani běžkaření. To je taky lyžování. A na druhou stranu, Šumava je krásná. A já věřím tomu, že si tam ten výlet uděláte, poněvadž B je správná odpověď na Šumavě. Prima, pojďme na sedmičku za 40 000 korun. Latinský idiom, pro který se užívá zkratka RIP, RIP, chcete-li, znamená česky, buď za A, v opačném smyslu, za B, od stvoření světa, za C, odpočívej v pokoji, nebo za D, věc veřejná. Nevím, jak se to řekne v latině, v angličtině se to řekne rest in peace a je to odpočívej v pokoji. Doufám, že to bude to samý. Asi je to převzatý, takže prosím C. Prosím C. Nebo půjdu odpočívat v pokoji. No, to jsem vám teď chtěl říct, to bych vám nepřál. To je v pohodě. Abychom se rozloučili rest in peace. To se vám může stát, pokud to bude špatná odpověď. Stát se může cokoliv. To je pravda. Nezvolíte jistotu nápovědy? Ne, ta je taky dost nejistá tady. Ta je taky dost nejistá tady. Dobrá. Označím tedy C. Prosím. Dobře, potvrzuji vaši volbu. C, odpočívej v pokoji. Vám se to dlouho nepodaří. Vy tady ještě se mnou chvíli posedíte. Poněvadž je to správná odpověď. Ano, je to z latinského requiescat in pace. Nebo, jak jste správně říkala, rest in peace. Výborně, pojďme na osmičku. Jak se jmenoval legendární král keltských Britů? Buď za A, Merlin, nebo za B, Parsifal, nebo za C, Lancelot, a nebo za D, Artuš. Tak, Merlin byl čaroděj, Lancelot byl jedním z rytířů kulatého stolu, Parsifal mi spíš přijde jak nějaký čert, a Artuš byl král, to víme, nebo podle legendy teda. Pozor na to. Tam je, myslím, důležitý to slovíčko keltských Britů. Já myslím, že ne. Protože možná byste měl pravdu, kdyby tam nebyly možnosti Merlin a Lancelot. Ale tady tyhle dvě osoby se spojují s králem Artušem. Možná. No možná. No a možná taky... Ne, já pojedu domů. Britové a Keltové to jsou... Keltové byly na britských ostrovech dříve. Keltové možná, byly, nevím. Keltové byly i na území Čech? Taky. Než jsme přišli my. Taky. No. Dej to prosím, jde. Jste si jistá, že nevyužijeme nápověd? Nejste si vůbec jistá, ale dej to jde. Když si nejste vůbec jistá, proč nevyužijeme nápověd? Protože možnost Parsifal mi opravdu, když byl tak legendární, tak by to přece člověk musel aspoň jednou za život slyšet. Vy jste neslyšela jméno Parsifal? No, nějaký démon. Démon? No, nebo nevím, tak jako dějepis mi vždycky šel. Dejte Dčko, ať to tady neprotahujem. Mám dát Dčko? Ano. Dejte D. Ano, dávám D. Artuš. Ne.
legendární král keltských Britů. Se skutečně jmenoval Artuš. Vy určitě budete vědět, kdo byl ten Parsifal. Možná to nevím úplně přesně, ale rozhodně vím, že Parsifal nebyl démon. Tak jo, tak já se na to pak někde doma podívám. No tak fajn. No. Před náma je devítka. Za 160 tisíc korun. Ve které zemi se konala světová výstava Expo 2015? Buď za A v Itálii, nebo za B v Indii, nebo za C v Jižní Koreji, anebo za D v Brazílii. Dlouho mlčíte, Petra? Ano, dlouho mlčím, protože tohle vůbec nevím. Takže bych poprosila nápovědu jednoho diváka. Nápovědu, pomoc diváka z publika. Přátelé, kdo si myslíte, že víte, v které zemi se konala světová výstava Expo 2015? A možnosti jsou buď za A v Itálii, nebo za B v Indii, nebo za C v Jižní Koreji, nebo za D v Brazílii. Prosím, povstaňte. No, 3, 5, 7, 9, 11, 12, 13. A tady máme dalších 5, to je 18 a 5 je 23 zatím. Mám na někoho asi ukázat. Na někoho teda. Musíte ukázat. Tak já ukážu na tamtoho sympatického pána v brýličkách. Sympatického pána v brýličkách, protože vám přijde důvěryhodný. Pokud odpovíte správně, čeká vás 5000 korun. Takže správná odpověď je Ačko v Itálii. Bylo to v Miláně. Správná odpověď je v Itálii. V Miláně to už jste ani nemusel dodávat, nám stačí Itálie, můžete se posadit, děkuju vám. To byla rychlá odpověď. Jenže takovou už jsme tady taky měli. Pán... To jsem neviděla. Pán tady jednou říkal, možná si na to vzpomenete. Šlo o Paula Gauguina. A on říkal, vím to naprosto, vím to. A právě soutěžící se ho ptal, a jak to víte? No to prostě vím. A neměl pravdu. Ale tak je to ani ne před rokem určitě. Paul Gauguin už tady pár století není. Tak já budu věřit pánovi a označím A, že to bylo v Itálii. Rychlá odpověď. Nemusí být vždy ta správná. I v češtině přece máme staré dobré přísloví. Je určitě znáte. Co mám na mysli? Nevím vůbec, které myslíte. Já radši jednou přeříznu. No přece, no takže víte. Dvakrát měř a jednou řeš. Co se dvakrát přeřízne, se přece už nedá změřit. Dá. Co? Dá. Dá? No dá. Dá. No a už je to na prd, že jo? To změříte na dvakrát, to je v pohodě. Ne, já dám A. Vy dáte prostě A. Ještě máte dvě nápovědy. Já vás tak rychle z toho nepustím, protože si myslím, že je škoda, abyste spadla na 10 000 korun. A to je po 10 000 víc, než jsem měla, to je pořád v pohodě. Mně se ta Itálie líbí. Krásná země. Ostatních jsem nebyla, ale Itálie nádherná. Kde jste byla v Itálii? Na Sardinii, na Sicílii. Na Sardinii, na Sicílii. A potom procestovat Itálii jako takovou. Není co řešit? Ne. Vidím, že jste si absolutně jistá. Já ne, pán vypadal absolutně jistý. No a vy jste jeho jistotu převzala. Ano.
a mně nezbývá nic jiného, než potvrdit A v Itálii. Což tímto činím? A v Itálii zní odpověď Petry. Někdy se prostě vyplatí důvěřovat. Je to tak. A navíc měla vaše nápověda pravdu i s tím Milánem. Bohužel za to dát na další premiér není. Je to pořád jenom 5 000. No ale gratulujeme! To 60 000. Začínáme být pěkně špatně. No, protože kdybyste si nechala ten druhý záchytný bod, tak pokud byste teď odpověděla, tak 320 000 by vám už nikdo nesebral. Teď pořád, bohužel, tady je ta nehezká není šance skutálet se zpátky na 10. Ale uvidím, nepředbíhejme, dobře. Za 160, už jsme tady měli... Já vím, Gogena. Ne, to nemyslím. Slečna Míša za 160 000 říkala, pořídím si auto a pojedeme s tím autem na dovolenou. Mm-hmm. To je hezké. Co vy si pořídíte za 160? Auto. Hlavně... Taky auto? No, ale starý auto. Veterána. Jo. Amerického veterána. Fakt máte ráda veterány? No, láska na první pohled a na celý život. No to bych se vám mohl líbit já, jako. Tak vždyť já už... Já už jsem vám to říkala. Když jste na ty starší kusy. Přes 30 už máte, tak už je to dobrý. Dávno, kde loňské sněhy jsou. Tam je ale u těch veteránů čím starší, tím lepší, že jo? Dámy a pánové, to je svatá pravda. Dobře, vlastně, když vy jste vinařka, tak to víte, zraje jako víno. Někdy. Ano, někdy to skysne trochu, ano. No dobře, každopádně já vám děkuju, ale vůbec vám to nepomůže. Žádnou nápovědu ze mě nevymáčkne. Já vím, vy jste ten, co není démon. Nejsem démon, ale taky nejsem žádný anděl. Super. Pojďme na otázku číslo 10 za 320 000 korun. Kdo je autorem verše Štěstí? Co je štěstí? Muška jenom zlatá, která za večera kol tvé hlavy chvátá. Buď za Adolf Hejduk, za B. Josef Hora, za C. Jaroslav Seifert, nebo zade Otokar Březina? Myslím, že to bylo ve filmu Černobílém Cesta do hlubin Študákovy duše, no to nebo bylo. Ten druhý. To bylo. Ale už se nebavili o tom, kdo to napsal. Přesně tak. To byste možná věděla. Kdo to tam tak krásně přednáší, ukazuje tomu žákovi, jak to má? To bych taky nevěděla. Nevěděla? Ne. Já vám to připomenu. Tím profesorem byl Jaroslav Marvan, ten herec byl Ladislav Pešek a ten říkal, štěstí, co je to štěstí, muška jenom zlatá a Marvana mohl vzít čert. Jak to přednáší ten člověče, to je to krásný. Štěstí, co je to štěstí, muška jenom zlatá. A Pešek zase, štěstí, co je to štěstí, muška jenom zlatá. Ne! Štěstí, co je štěstí, muška jenom zlatá. To je super. Vůbec jste mi nepomohlo. Jo. Tak aspoň mi dopřejte pochvalu, že vás to aspoň pobavilo. Jste dobrý, jo. Já vím, na Marvana nemám, to zase, to je jasný, ale... Ale jste dobrý pažout. Víte co? A tam je taková trošku hláška, která se možná staví k našemu. Vzpomínáte, když se ho tam ptá, jak má odpovědět?
jde. A já říkám, no v románu pro ženy. A já říkám, a chcete pravdivou nebo společensky přijatelnou odpověď? Ano. Tak já tady po vás chci ale jenom tu pravdivou, jak to řečeno, správnou odpověď. Tak pane Vašute, já vás poprosím o třetí nápovědu a to bude nápověda přítel na telefonu. Dobře, komu budeme volat? Panu profesoru Smržovi. Pan profesor Smrž byl váš profesor? To je stále můj profesor na přírodovědecký fakultě. Na přírodovědecký fakultě. Dobře, profesor Smrž. Ano. Prosím režii, aby vytočila pana profesora Smrže. Dobrý večer, pane profesore Smrži. U telefonu... Pardon, já jenom něco zavřu, hned to... Ano, dobře, dobře. On je u mikroskopu. Tak, už jsem tady. Výborně. Slyšíme se? Slyšíme se. Výborně. U telefonu Marek Vašut ze soutěže Chcete být milionářem. A vás slyšit, pane Vašute. Dobrý večer, ještě jednou. Proti mně sedí vaše studentka Petra Režňáková. Ano, já vím. Fajn. A potřebuje vaši pomoc. Jste připraven jí napovědět? Je Bůh teda, no. Že budu schopen jí pomoci, ale povídejte. Dobře. Já vám povím už jenom to, že jak na otázku, tak na odpověď máte pouze 30 sekund. Připraveni? Petro. Připraveni. Tak povídejte. Odpočítáváme teď. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den, profesor. Kdo je autorem verše Štěstí? Co je štěstí? Mužka jenom zlatá, která za večera kol tvé hlavy chvátá. A buď to byl Adolf Hejduk, Josef Hora, Jaroslav Seifert, anebo Otokar Březina. Kdo je autorem? No, teď jste mě teda zaskočila. Já bych řekl, že Hejduk. Děkuju, pane profesore. Hezký den. Nevím. No, tak... Nevím nakonec. To jsou rady, co? Já bych řekl, že Adolf Hejduk a dvě vteřiny před koncem vám řekne místo... Dejte Hejduka, nevím. Tak zkuste ještě, pane Vašute, 50 na 50. Fakt? Já vím, že tam zůstane, tak v pohodě. Fakt? Jo. Takže tady to vypadá, že skutečně vůbec nevíte. Já určitě ne. Já mám tip, ale ještě ho nebudu tady. Dáme 50 na 50? Ano, prosím. Dobře. Prosím, odstraňte dvě nesprávné odpovědi. Jsou přesně ty dva, co jsem si myslela. Jako v dobrém slova smyslu? Nebo ironicky to myslíte? Ne, ty zůstaly tam ty, co jsem si myslela. Zůstaly, no tak, takže to pomohlo. Úplně, super. No asi taky myslím. Tak. Je to jedna ku dvěma. Pan profesor řekl Adolf Hejduk a neví. A no, já si, pane Vašute, odletím. Jako ta mužka, to je podle mě i znamení, že bych to měla nechat. Si kupujete letenku za 160 tisíc? Asi ano, asi určitě ano, a určitě. Štěstí je mužka zlatá. A já myslím, že už jsem ji dneska provokovala dost. Která za večera kol tvé hlavy chvátá. Tak já ji nechám odchvátat. Nevěříte panu profesorovi? To není o tom, že bych mu nevěřila. Velice si vážím jeho jakéhokoliv názoru a rady. Ale... Mimochodem, jaký předmět z vás učí? Biologii. Biologii. Ale on je strašně sečtělej a je hrozně moc chytrý. Tak mouchy patří do biologie. Mouchy, jo? No. Ale Hejduk už tam moc nějak jako responduje.
Ne, pane Vašute, já vás poprosím, ukončte hru. Dobře. Děkuju. Končíme hru. 160 tisíc je vašich. Děkuju. No, já myslím, že teď jsme všichni napnutí. Jestli by si ta zlatá mužka, kdyby Petra odpověděla dobře, sedla jí na rameno a na to. Mimochodem, co na to vy, paní jsem budoucí spokojená. Tchíně? Jste spokojená za 160? Je to jejich. Je to její, dobře. No tak dobře. Tak co myslíte, Petro, mimo hru? No, mimo hru. Ačko. Ačko. No. Já to nechci vědět. Já si tak představuju toho... Já ne. toho básníka, jak leží na břehu řeky v létě. A kolem něj taková ta krásná masařka, co má ten zlatý zadeček. Takhle kolem něj prostě lítá, lítá. Pak se mu sedne na to rameno, který jsem vám sliboval, a šeptá mu do ucha. Masařka. Milý, ale ta zlatá, ta krásná taková. A. Milý básníku, kdybys tušil, že za několik let se tvoje slova dostanou do filmu, což je záležitost, která ještě dnes není vymyšlená, a jak budeš slavný, Adolfe Hejduku. Byl mi potěšen. Si ho budu pamatovat. Petro, měla jste poslechnout pana profesora. Já vím. Byl to Adolf Hejduk. A, škoda. Pane profesore, omlouvám se. Ale i tak 160 tisíc skleních zahození. Já vám k tím gratuluju. Děkuju. Pojďte se jen takhle. Gratuluju. Děkuju. Naschledanou. Škoda přeškoda, že zlatá mužka štěstí nesedla na Petru. Co se dá dělat, to je život. Je před námi další rozstřelová otázka. Seřaďte následující planety podle jejich vzdálenosti od Slunce od nejbližší k nejvzdálenější. Za A Mars, za B Saturn, za C Neptun, za D Venuše. Správné pořadí je Venuše, Mars, Saturn, Neptun. Správně odpověděli dva, ale nejrychlejší byl Jiří Machák. Gratuluju vám. Machát z Osové Bytýšky. To je blízko Brna, víte? Je to blízko Brna. Zůstali jsme na Moravě. Jste státním úředníkem ve financích. Z finančáku? Ne, ne. Zaplať pámu. Ty nikdo nemá rád. Takže jsme rádi, že vám můžeme fandit. Koho jste si přivezl na svou podporu? Je tady se mnou přítelkyně Míša. Přítelkyně Míša. Taky? Svatba je za rohem, nebo? Asi ještě tak rychle, ne? Se spolupráce. Podle toho, jak dopadnete, že jo? Víte, Míšo? Ano, přesně tak. Přesně tak. Co vy myslíte? No super, jsem nadšená. Kam se Jiří dostane? Doufám, že co nejvíc. Co nejvíc? Minimálně 160. Minimálně 160, dobře. Takže váš úkol je stanoven. Jaké jsou vaše koníčky, Jirko? Koníčky, asi je to sport, jak pasivně, tak aktivně. To je asi největší koníček. Pasivně je to primárně fotbal, aktivně se teďka věnují celkem běhání, takže všechno kolem sportu. Už jste byl v nějaké televizní soutěži?
Byl jsem před několika lety v Milionáři, ještě když to uváděl pan Čech, ale byl jsem jako přítel v publiku, když jsem podporoval svého otce. Váš otec soutěžil? Soutěžil a nedostal se ke stolečku, takže jsem to posunul trošku dál. Já jsem se vás zeptal, kolik si odnesl, ne, že byste musel být lepší než táta. Táta se bohužel neprobojoval na horkou žinu. Tak už možná v tomhle jsem byl trošku lepší. Tak výborně, ano. No tak uvidíme, jestli ještě potěšíte přítelkyni. To se uvidí. Tátu jste už potěšil. Pravidla znáte? Ano. Samozřejmě, pojďme se rozhodnout, jakou dáme variantu. Dáme to riskantnější. Dáme to riskantnější. Vůbec jste neváhal. V pořádku. Dobře. Zvuk nám oznámil, že nám zmizela z monitoru otázka číslo 10 za 320 tisíc korun. Druhý záchytný bod. Byl vám pouze jeden. Otázky 5 na 10 tisících. Myslím, že nám nebrání už nic. Jdeme na to? Ano. Výborně. Prosím otázku číslo 1. Je-li dotyčný postižen ztrátou zaměstnání, řekneme o něm dle ustáleného rčení, že se ocitl buď za A na parketách, nebo za B na koberci, nebo za C na dlažbě, nebo za D na PVC. Já jsem nervózní, že mám strach, abych nešel z jednoho tisíc korunou. Ještě vás nikdo ze zaměstnání nevyhodil. Teda. Možná tady po tom výkonu, jo. Ne, já si myslím, že se říká, že se ocitl na dlažbě. Takže dejme variantu C. Mám označit C? Ano. Ano, značím C. A je to samozřejmě správná odpověď. Na otázku číslo 2. Která z uvedených domácích potřeb se tvarem nejvíce podobá hrušce? Buď za A prachovka, nebo za B drátěnka, nebo za C žárovka, nebo za D vývrtka? Tak asi si dokážu představit, že všechny varianty mohou být ve tvaru hrušky, ale volil bych variantu C žárovka. Mě matete. Já si teda vývrtku v podobě hrušky představit nedokážu. No, já tak přemýšlím to taky. Asi bych měl pomalej mluvit, aby se přemýšlel. Takže zůstaneme u toho ano, Cčka. Ano, dáme Cčko, žárovka. Dobře, značím za C žárovka. A je to samozřejmě správná odpověď. Otázka číslo 3 zní: pokud chcete vydávat zvuky typické pro holuby, musíte buď za A mrkat, nebo za B srkat, nebo za C trkat, anebo za D vrkat. Já doufám, že se říká holubu vrků. I když vrkat může mít spoustu významů jiných. Jakých? Já jsem se vlastně držel toho, že bych měl víc přemýšlet, než mluvit sakra. No právě jste překvapil. Asi bych šel od toho pryč. Dal bych variantu D, vrkat. Já tam nechci slyšet ten kondicionál, bych. Označte variantu číslo D. Číslo D? Písmeno D. Písmeno D, víte. Dobře. Označím Dčko. Prkat. Písmeno D. Ano. Ano. Označme Dčko, vrkat. No je to dobře, samozřejmě. Je to Dčko, vrkat. Tak. Číslo D je za námi, před náma je písmeno 4. Teď se vrátíme k tomu, jak to je. Otázka číslo 4. Za 5000 korun jsem s ní. Která postava nevystupuje ve filmu Jana Svěráka Tři bratři? Buď za A Růženka, nebo za B Karkulka, nebo za C Maruška, nebo za D Šebestová?
Já se přiznám, že jsem asi tuto pohádku nebo ten film neviděl. Já taky ale ne. Když budeme vylučovat, tak Růženka by měla být v jiné pohádce, Karkulka také, Šebestová také. Otázka, jestli Maruška také. No. Co nám to začíná? Asi... Já myslím, že ten film je tak 2 roky starý, není to tradiční pohádka. Tak co myslíte, nedáme nápověru? Celá postava nevystupuje. Nevystupuje. Tak zkuste, na co myslíte, povězte mi. Co vám běží hlavou? Teď mi běží hlavou, kterou variantu nápovědy zvolit. To je mi jasný, ale... 50 na 50 mě v této situaci moc nepomůže. Přítel na telefonu také si nejsem jistý. Teda mrzí mě to na 4. otázce vyplývat takovou nápovědu, ale asi zkusíme... Přítele konkrétní osoby v publiku, nebo nápovědu někoho publika. Pomoc diváka ano. Ve studiu. Dobře, přátelé, kdo si myslíte, že víte, která postava nevystupuje ve filmu Jana Svěráka 3 bratři? Za A Růženka, za B Karkulka, za C Maruška nebo D Šebestová, prosím, povstaňte. No, myslím, že budete mít těžký výběr, protože teď už to ani nebudu počítat. To je záplava divák. Kdo na vás působí? Tak, že by to tamhle slečna mává dokonce. Někteří vstávají opakovaně. Jak je možné, že nesedíte tady a jste v publiku, když všechno víte? Já bych zvolil tady paní v první řadě uprostřed. Paní v černé bluze. Děkuji za důvěru, dobrá volba. Já si myslím, nebo takhle vím, že... Dřív nám promiňte, ale jenom přeruším. Jmenujete se? Lucie z Prahy. A jste Lucie z Prahy, prosím, Lucie. Pohádku jsem viděla a spojuje vlastně 3 předchozí klasické pohádky, to znamená, že tam nepatří Déčko Šebestová. Jste si jistá? Určitě. Já vám děkuju. Tak mi v této situaci nezbývá nic jiného, než paní důvěřovat a dal bych variantu D, Šebestová. Písmeno D mám označit. Ten řekl jsem číslo snad? Ne, neřekl. Já se jenom tak utrožuju. Abych to měl. Ano, ano, písmeno. Pořádek, ordu. Dobře, označme tedy D, Šebestová. Já jsem říkal, že je to moderní pohádka. Ale na druhou stranu znáte Jana Svěráka, to je známý mystifikátor. Jára Cimrman taky neexistoval. Že? No. A ve filmu 3 bratři neexistuje, lépe řečeno nevystupuje Šebestová, je to správná odpověď. Máte štěstí, že vaše nápověda není mystifikátorka a netahala vás za fusek, kdy skutečně to věděla. Máte 5 000 korun, gratulujeme. Je tady konec. Uvidíme se v příštím kole. Zatím vám gratuluju k 5 000. Děkuji.